Tak dobrý večer. Dobrý večer. Já vás zdravím. A tohle to je David Navrátil, náš vzácný host dnešního večera, se kterým si dneska budeme povídat, jak už jsem říkal na začátku, hlavně na téma, o kterém se jako moc lidi neradi baví, že jo? Jenom, což jsou peníze. A David je hlavní ekonom český spořitelny, říkám to správně, že jo? A já jenom mám hnedka jako první otázku, kterou bych rád vystřelil, že já když jsem byl malej, tak jsem strašně chtěl být hokejista nebo astronaut, jo? A Kuba, který teď už tady v kanclu není, chtěl být voják. Ale jak se vlastně jako stane, nebo vy jste chtěl být jako ekonom od začátku? No, já jsem samozřejmě chtěl být kosmonaut a popelář, že jo, jako mi to přišlo jako docela dobré. Skončil jste jako ekonom. A skončil jsem jako ekonom, no, takže se mi to nepodařilo, no, bohužel. to je, a tak když tak s těma popelářema to ještě nějak vyjde, ne, kdyby ještě bylo nejhůř. Ještě možná udělám kariéru, no. Tak dobrý. Že já teďka mám pocit, jak kdybych si s váma povídal už třeba 10 hodin, že jo, protože já když jsem se jako připravoval, nebo tak já jsem si naposlouchal jako ty podcasty, já jsem si říkal, já si poslechnu jeden nějaký jako rozhovor pokec, abych jako věděl vlastně s kým tady jako budu, že jo. Skončil jsem, že jsem je sjel vlastně docela tak nějak jako všechny. A vy mluvíte docela rychle. Já jsem z Ostravy, takže mluvím rychle jakoby normálně, že jo. A to, jak mluvím teďka, je ještě pomalý, takže jako ke konci jako to už bude trošku rychleji, protože člověk se jakoby rozpovídá, takže budu jenom zrychlovat. A vlastně já obecně poslouchám podcasty na 1,5 až 2 násobnou rychlost, ale kvůli mě, jenom kvůli mě, je tam i ta možnost to zpomalovat, jo, takže... Čím jsem chtěl začít je, já jsem si zjišťoval, jaká je práce vlastně vaše, jaká je práce jako hlavního ekonoma nebo ekonoma všeobecně. A teď mě opravte, jo, jenom abych to... Já řeknu, co si myslím, a vy mi řeknete, jak moc vedle jsem. A na mě to působí, že vlastně jako kdyby nosíte v hlavě věšteckou kouli a tak trochu jako věštíte vlastně budoucnost finanční. Jako, no, že vlastně jako máte za úkol předvídat trh, ne? Je to tak, jako spousta lidí, ale zároveň chce, aby jim řekl přesně, jak ta budoucnost bude vypadat, že jo? A to je jako nemožné. Takže přesně tohleto lidi ode mě očekávají a já jim jako vysvětluji, že tohleto úplně neumím. Nicméně jsem schopen na základě trendů jim říct, jakým směrem se budeme vyvíjet a jaké jsou rizika na té cestě, protože já jako po těch jako mnoha letech, co tu práci dělám, a vlastně i spousta lidí jako na to přišla, když přišli jako spousta krizí v těch posledních letech, že jo? Tak vlastně je především se zajistit proti nějakému riziku, aby mě to riziko jako vlastně jako nesmetlo, že jo, jako úplně. Takže zajistit se proti rizikům je naprosto klíčové a potom samozřejmě jakoby na přichází sírový chipsy. děkujem. Takže vlastně máte pravdu. Jo, je to tak a já bych to jakoby měl tendenci jako upřesňovat, že vlastně především jde o to, aby se lidé trošku lépe zorientovali v tom světě, který je strašně nepřehledný. My mu říkáme, že takzvaný VUCA, že je volatilní, nejistý, komplexní a ještě navíc nejednoznačný, což bych řekl, že je taková ta nejhorší vlastnost, protože my máme tendenci vidět věci černobíle, buď to je bílé nebo černé, ale ten svět je vlastně jako nejednoznačný v tom, že vlastně nejsme schopni říct přesně, jaký to je odstín jako šedé, že každý vidí trošku tu barvu jiným způsobem. Takže se vlastně máme tendenci jako díky tomu hádat, že jo. A strašně k ty kulturní války, které jako válčíme každý den jako na internetu, že jo, tak nebo na sítích, tak vlastně jsou způsobeny především tím, že ten svět je nejednoznačný a tohle se bude ještě dál zhoršovat. Ještě jako jestli máte pocit, že teď je to rychlý. Já mluvím rychle, jo? Ne, tak já budu už jenom zrychlovat jako ten svět. Tady pan Anakonda píše, že máte kadenci jak kulomet. Ne, to je úplně vynikající. Já proč o tom začínám, jo? Že i přesto, že jsem si tak nějak jako zhruba dovedl představit, co asi máte jako v popisu práce, nebo co by měl být ten hlavní jako gro té vaší práce, tak si vlastně vůbec nedovedu představit, jak vypadá váš den v práci, jako co tam vlastně děláte. Ne, jako to nemyslím ve zlým, jo, ale jako tak jako přijdete teda do spořky, že jo, tam. Já tam už to 15 let jsem koukal, že jo? No, možná i víc. Já teď pár měsíců nějaký rady. Ještě jednou. Já tam jsem pár měsíců teďka nějaký rady. Mě tam měli rádi. Já myslím, že vás mají rádi. Jo? Tak dobrý. Ne, ale teda jako přijdete do práce a jako, jak vlastně to jako vypadá ta práce hlavního ekonoma? Hlavní ekonom spořitelný, tím jak je velká, tak má to štěstí, že má vlastně tým lidí, kteří jsou výrazně chytřejší než on a vlastně mu připravují různé typy informací, které počítají různé scénáře, počítají ty prognózy, počítají, jakým způsobem se bude dařit třeba firmám
které pokrýváme, ČEZu a tak dále. Jaké jsou ty rizika? Vlastně každý den vydáváme vlastně report, ve kterém se snažíme popsat, co se děje na těch finančních trzích v ekonomice. Snažíme se dělat trošku jinak než naše konkurence. Dáváme tam i témata, která nejsou úplně, řekněme, normální. Například vysvětlujeme, proč aktuální Nobelovu cenu získala ekonomka, která vlastně psala o rozdíly mezi muži a ženami, vlastně, proč jsou na trhu práce, proč nebyli na trhu práce. Píšeme i věci, které se týkají investování ekonomické transformace české ekonomiky, protože česká ekonomika se dostala do nějaké pasti ekonomiky střední příjmu a jak se vlastně s ní dostat. Není to pouze to, že bychom psali, jaký bude kurz koruny zítra, jaké bude tříměsíční PRIBOR, deposazba a jakým způsobem se bude vyvíjet třeba právě třeba akce toho ČEZu. Což si myslím, že lidi by asi zajímalo, ale samozřejmě velmi rychle pochopí, že my nejsme zas tak jakoby skvělí prognostici, protože kdybychom byli skvělí prognostici, nebo kdokoliv by byl skvělý prognostik, tak vlastně ten systém už dávno zhackuje tak, aby na něm jako vydělal nekonečné množství peněz. A naštěstí jsme všichni lidé nedokonalí, tak vlastně máme možnost ty věci jako popisovat a snažit se hlavně především pochopit o něco lépe než ta naše konkurence. Takže máte jako tým, který vlastně vedete v rámci Spořky a ti připravují tady tyhle ty zprávy, aby jako jo, dobrý Franto, to je super. A jako... No, myslím, jako máme KPIčka jako v korporátu, že to znamená, sledujeme úspěšnost naší prognóz, sledujeme, jestli naši klienti hodnotí tu naši práci, jakože má jako přidanou hodnotu pro ně. To znamená, to je to zorientování se tom nedokonalém světě a vlastně upozorní na různé rizika a díváme se na to, jaký máme dopad, jo? To znamená, jestli nás vlastně lidi jako vůbec čtou, sledují, poslouchají. Takže vlastně tyhle ty tři věci, jo? To znamená přesnost, přidaná hodnota a impact. Super. Už tady máme vlastně první stížnosti, že protože jsme na livestreamu, tak on se nedá livestream zpomalit. Tak už to tady začíná trochu jako najíždět. Nicméně jsme teprve na začátku, nic se nebojte. A já jsem si řekl, že začneme takovým malým jako icebreakerem, jo? Aby jsme vlastně líp poznali, kdo jste jako osoba, jako duševně, dejme tomu, v tomhle tom. A tak jsem si připravil takovou malou českou verzi This or That, kterou jsem po našem pojmenoval Todlen Stones nebo Tamdlen Stones. A to je vlastně výzva i pro vás, všechny, co koukáte, kucí a holky, můžete se připojit a my potom uvidíme hlasování vaše. Není to žádná soutěž, to znamená, není správná a špatná odpověď, je jenom názor, který na něco můžete mít. Vždycky tam vyskočí dvě možnosti a vy na jednu z nich zmáčknete a my procentuálně uvidíme a za co hlasuje jako veřejnost. A pan David tady udělá vždycky nějaký sám rozhodnutí a řekne, proč se tak rozhoduje. A předem upozorňuji, jako jsou tam hrozný ptákoviny, jo. Jako upozorňuji teda všechny, vás online, i tady vás, jako je to prostě this or that, to většinou nebývá moc jako seriózní úplně. Tričko nebo košile? Mám rovnou říkat? No rovnou to tam klidně košile. Posílejte. Já jsem si právě nebyl jistý, protože vy jste přišel v tričku. Aha. Já jsem tak nějak tušil, že přijdete v tričku, že jo? Ale všechny ostatní věci, které jsem s váma našel, tak vy jste v košili. No. Takže to není náhoda, že jo? Ale takhle, já mám raději to tričko, jo? Ale samozřejmě ta práce jako vyžaduje košily. Naštěstí to už není, jako když jsem začínal v skoro těch 90. Já jsem si každé ráno ještě uvazoval kravatu jsem už neviděl roky a už vlastně možná ani nevím, jak si ji pořádně uvázat. Tak ona se vlastně i v tomhle prostředí asi jako ta móda trochu mění, ne? No jasně, naštěstí jo, no. Takže jako já jako velmi často chodím do práce, když vím, že nemám žádnou sousu s klienty v tričku, ale samozřejmě na klientské akce ještě v košili. Zlatá cihla nebo cesta kolem světa? Cesta kolem světa. Dobrodružo, jo? No jasně. Tady to bude těsný, podle mě. Já bych řekl, že i ten důvod je ten, že... Tak zaprvé, já investuji do zlata, ale hlavně do zlatých mincí. Protože mi se líbí ty naše mince, které vydává Česká národní banka. Ty jsou fakt pěkný. Jako. Mm. Ale to že máte si... doma, jako normálně? Ne, nemám to doma. Se na ně nemůžete moc dívat. A neřeknu, kde bydlím. No, že se na ně nemůžete moc dívat, jakože jsou hezký, ale já se rád na ně dívám. Ale proč jako zlato, ale vůbec je nemám rád, protože jako zlato nemá žádný výnos. Jako, a když něco nemá svůj vlastní výnos, akce mají dividendu, dluhopisy mají kupon, půda má nějakou jakoby, rentu, že jo, a tak dále. Nájem má, podnájem jakoby, vlastnictví bytu má nájem a zlato nenese vlastně žádný jako výnos vnitřní. Jo. A proto odhadovat jakoby i hodnotu zlata, což jako lidi chtějí vědět, kolik má zlato, tak vlastně pro ty analytiky je to strašně obtížné, protože tím, že to nic nenese,
tak vlastně to má jenom tu hodnotu toho, za jakou jsem to ochoten koupit, aniž bych předpokládal, že mi to vlastně něco bude vydělávat. Takže já zlato jakoby nemám rád, protože to nemám rád jako analytik, protože jako pokud máme my odhadnout cenu zlata, tak se nemůžeme opřít jako ty standardní věci, které používáme při vlastně odhadu hodnoty akcí, dluhopisů a tak dále. A samozřejmě cesta kolem světa, to je jako to si člověku nebo jako já bych chtěl, aby mi to někdo zorganizoval, jo, a vyrazím okamžitě, ale samozřejmě já znám, když jedeme s rodinou někam a člověk musí naplánovat vlastně do detailu, kam se vlastně podíváme, jak to tam jakoby provedeme, jak to tam zorganizujeme, tak cestu kolem světa bych bral, kdyby mi to někdo celé zařídil, jako od začátku do konce. No, mě šlo víceméně o to, jako to, jestli je tam napsaná zlatá cihla, nebo je tam nějaká částka, to je docela jedno, ale šlo mi o to, jestli byste preferoval nějakou jako věc, kterou můžete vlastně nějaký majetek, nějaký finance, nebo dobrodružo. A víte se s analytikem, takže já samozřejmě budu zkoumat, že zlatá cihla, jako zlatá cihla, a jak těžká, že jo, ty to tam vidím, a to je první věc, která mě napadla, říkám, můžu to tam dát, nemůžu to tam dát, ale zase jsem si říkal... Švýcarsko, jako proč vyzvala Švýcarsko, že jo, se říkám, no ale dobře, nechme to být, takže... A víte, co nejhorší, že to ani není zlatá cihla, to je zarážka do dveří, která se tak tváří, jako opravdu, já jsem našel, někdo prodává za 139 korun zarážky do dveří, jako ze zlatou cihlou, jsem si říkal, že je fajn. Člověk se vydal za tu cihlu a tomu mu došlo, jo, víš, jo. Přesně tak. Takže dobrodružství berete. Jo. Super. Nový Lambo nebo vlastnit kavárnu? Vlastnit kavárnu, biznis, jo, nějaký. Sice je to dosta blbý biznis, jako kavárny nemají moc jako dlouho dobu přežití. A kavárny neumí driftovat. No, navíc. Ale jako zase analytik, jo, takže tam vidí jako ten potenciální biznis, jako Lambo jenom ztratí hodnotu. A já nejsem takový ten, který by ocenil to, že prostě jede v nějakém jako fáru. Pamatuju si jednoho kolegu, protože přece jenom v tom bankovnictví občas jako lidi podlehnou tomu si koupit to Lambo, jo. Bral ho někam, jakoby na, dělí mě spolu nějakou služebku a on ten kolega se nevyzná moc autech, jo. Takže když mu ten druhý s tím Lambem říká, že ho vezme jako Lambem, tak mu rozuměl jako Mambo, tak se ptal, jako kde má to Mambo, když tam se do toho auta, jo, konečně. Jo, takhle. Takže tím se trošku naštvali, téměř ho vysadil ještě před, jakoby než vyjeli, takže vlastně kavárnu. Já třeba jako jsem tam schválně dal kavárnu, protože to je takový pro mě, jako, že kdybych si chtěl otevřít jakýkoliv podnik, tak to není kavárna, teda. jo. To mě fakt nebaví. Že... Ale v Praze je v nějakém Karlíně jako tamto. No jo, chytí, tak jako něco. Vždy, dneska stačí otevřít třeba dveře od garáže a člověk může mít hipster kavárnu, že jo? Chvíle, jako v podstatě. AC/DC nebo ABBA? ABBA, no. Tady bude mít rokový obecenstvo asi hlavně, no, ale to, oboje to podle jasný. Mě. Ale já tam hlavně vidím, jak je to symetrický pěkně, že to ABBA, jako, takže jako analytik, no. Ale to je trošku autismus, jako být analytik, jo. Takže jako... to je skvělý. Kdybyste měli jakéhokoliv, jako, jako... My se analytici dělíme jako na ty lidi, kteří... my jsme všichni introverti, autisté. A teď se jenom dělíme na to, že jsme schopni jako mluvit. Mm-hmm. A nejsme schopni mluvit, jo. Takže jako naštěstí máte tady toho, který jako něco občas no, řekne. No ale vy jste ukecanej, to je úplně super. A celkově jako kdyby lidi... Velký počet lidí vadí vám, nevadí vám? Jako jste spíš jako ale tak introvert? Já jsem introvert. Já jsem jako introvert, ale samozřejmě, když jako přednáším, to je moje práce. No. Takže to je vlastně, člověk není ve finále víc sám, než když si stoupne na pódium a tam něco jakoby, povídat. Jo. Tam vlastně jako člověk je sám za no, sebe. Že jo. A to, že tam jsou ty lidi, to mě vlastně jako moc jako nezajímá. Že jo. Jen ať si tam jsou, že jo. Ať dělají, co chtějí, to je jejich věc. Jako. Jo, ale není to úplně takový, že byste šel prostě někam na večírek, jako kde 3000 lidí, nebo na koncert. No, třeba koncert. Dal byste koncert, kde je třeba, nevím, 60-70 tisíc lidí. Ale jak vadí vám to takhle? Ne, to mi nevadí. A proto doporučuju Cars, kde je sponzor Spořka, že jo? Tak malé reklamní vsuvka. Ale každopádně, vy jste si koukal na ten Brokaz, že jo? Aha. A tam vlastně kluci mě dostali vlastně do ústí, když se tady s ním měli jít na večeři. Já jsem jako nebude souben říct, to je pravda, vlastně pět lidí chtěli myslím, ne, nebo něco. No a já jsem vlastně jako ten důvod je ten, že já s nikým chodit na večeři nechci. Já jsem jako doma s rodinou, že jo. Já nepotřebuji s ním jako známými osobnostmi investory jako někam na večeři. Mě to vlastně jako naláká introvert, že jo. A radši jako jsem doma, že jo, a přečtu si ty jedničky, že jo. Jsem měl jste říct s kurýrem. Nech vyklepe tu pizzu na rohošku a ne zase. Jdeme dál. 5000 korun každý den. A nebo jídlo zdarma doživotně. Oboje doživotně. 5000.
No, tak ono hodně záleží, jak kdo jí, že jo? No. A je to pro celou rodinu, že? No, tady už byla taky otázka, že kolik toho jídla může vzít, že by ho jako přeprodával dál, Michal říkal. Vlastně to bylo jako kdyby docela geniální. A mě šlo o to prostě, jestli vlastně, když mluvíme... Vůbec nevíme, jak ten, kdo nám to nabízí, umí vařit, že jo? Co vaří? Přesně no. Tak. No a taky nevíme, jestli prostě za 20 let, že jo, jídlo jako asi tady bude, ale bude tady koruna. Měl by to být každý den jako burger, jako to přece jako nechce, no. Jako každý den, že jo? A vidím tam kousek piva, tak jako náznak tam je dobrý. Já jsem to raději uříz, no, aby dobrý, jsme nevypadali, ale měl jsem tím naznačit, že tam v ceně je vlastně všechno. To je ale nová informace, že? To je na zvážení, počkáme, jestli náhodou 1% třeba nepřeskočí. Kdybyste měl mít super schopnost, bude to neviditelnost nebo teleport? Ty bláho, tak teď nevím. A teď jako jsem se jako ten autista jako dostal do takového toho, jakože... Teď si to musíte všechno představit. No, protože já nesnáším cestování. Jako v tom smyslu to přesouvání. Jo? Aha. Takže by byla teleport. Ale chtěl jste cestu kolem světa a tam bude hodně cestování. No, tam už to někdo jako zařídí, ale jako samozřejmě bude to pro mě trošku utrpení, když prostě člověk musí někde čekat na tom letišti a tak dále, prostě no, ten teleport by byl jako skvělý. Ale to je, ta neviditelnost je prostě jako víc cool, jo. No jenom, jako takový jiný využití, dejme tomu kreativnější využití. Jako. Teleport je prostě jenom přesun, že jo. Jako. Z neviditelnosti se dá vyspracovat, no. Ale zase jako co z toho člověk má, jako když ho nikdo nevidí. Špionáž třeba. Ale to člověk bude celý den dělat jenom špioná, jako... Ale beru teleport. No ne, až ho nebude bavit špionáž, tak může prostě zmizet. A Václav Klaus bude bydlet u vás doma, anebo budete muset nosit mulet do konce života? Ale tak ten mulet není špatný nos, když si zapisuji na to přemýšlím jako... A 90% veřejnosti s váma souhlasí skoro. No, asi, teď teda to... někteří by chtěli pana Klause doma, v obejváku. A zase taky, zase, ale, není to úplně takhle, specifikovaný. On nebude jenom v obejváku, on bude jako všude, že? On bude jako bydlet u nás doma, jako, tak to je jako špatný. Že? To jo, ale zase třeba by dokázal pomáhat s domácností, já nevím, jak je na tom pan Klaus třeba s žehlením, jo? S domácíma prácema, třeba by udělal fantastický koláčky já nebo něco. Pamatuju, jak on mluví, ale neumím moc dobře žehlit, že jo? Jako, on si nevyžalil. To je asi pravda, no. To je... Formule 1 nebo hokej? Formule 1. Fakt? Jste fanoušek? Nejsem. Ale nesnášíte hokej? A Formule 1 má prostě své kouzlo, že jo? Je to adrenalin. Jo, Formule 1. Star Wars nebo Pán prstů? Star Wars. podařilo se mi po mnoha letech jako naučit manželku, jaký je rozdíl mezi Star Wars a Star Trek. Ježiš. To muselo být doma docela krize, než jste to vyřešili. Ne, jako člověk se na tom si dělá jako pozitivně jako výzvu, či opravdu jako challenge, jo, takže jako vzal jsem to. To neznamená, že jsme se společně dívali na jakýkoliv jeden díl, čehokoliv, jako, ale minimálně jako si uvědomuje ty postavy, že taková ta chlupatá věc patří do jednosti dvou věcí a ví, který to je. A není to Harrison Ford. No a co, když se vám do toho přimotá ještě Stargate, tak to už máte jako... Ale jako, nechtě mi všechno, jako, svět není dokonalý. Je to tak, 69% lidí, pán prstenu, já jsem hodně přemýšlel a tady jsem nedokázal udělat jednoznačné rozhodnutí, takže jsem rád, že se mě to netýká tady. Já jsem si, že jdeme na posledňáčka. Koupit dům nebo investovat do akcí? To je dobrá otázka. Já bych jako normálně řekl investovat do akcí. Pokud bych samozřejmě ten dům nekupoval třeba na hypotéku, protože ta hypotéka mi to možná zapáčí trošku. Záleží, co s tím domem taky chci dělat, za kolik ho kupuji. Tak jako, ne, páně, pokračujte, od toho jsme tady. To je super. Protože když si chci koupit třeba dům za řekněme 10 milionů, ať se to lépe počítá, a mám 2 miliony, tak si prostě vezmu těch jakoby 8 milionů. Pokud si to vezmu ještě za relativně dobrou úrokovou sazbu, takže ne teďka, ale jako řekněme, počkejme si. Tak samozřejmě a očekávám, že cena nemovitosti poroste u nás, protože u nás se bohužel nestaví, tak jako ten stát je takhle nastavený. A my jsme trošku maniodepresivní národ, takže my, když se dostaneme do té manické fáze, jako to bylo před těmi pár lety, tak ceny nemovitostí u nás jako dokážou vyletět relativně rychle. Navíc si Češi zvyklí na to, že... To je teď úplně šílený právě. Jako. No. I proto se ptám, jestli vlastně v těchto podmínkách teď byste jako koupil dům? Já bych teďka, že mě osobně třeba strašně mrzí, že jsem jako nekoupil dům třeba v roce 97 a místo toho jsem se učil chodit a mluvit, jo? No, protože
tehdy to bylo trošku prostě výhodnější. Ale ono, tak stejně se to dalo dobře koupit v roce 2014, jo? Mm-hmm. Tak ještě to bylo jako docela dobrá jako investice. To už jsem uměl chodit i mluvit, to je pravda. A ale investování do akcí má zase takovou zlo, že tam člověk má ty příběhy, ty investiční příběhy. Pokud investuje jako do konkrétní akcí nebo do konkrétní, jako řekněme, řekněme odvětví, že si třeba vezme umělou inteligenci, nanotechnologie, farmaceutický průmysl, obranný průmysl, ropný, že jo, pokud má člověk jako pozitivní vztah jakoby k emisím CO2, že jo, tak samozřejmě to, tam si může člověk hledat ty investiční příběhy, jako lépe rozumět tomu biznisu. Není to taková nuda jako ten barák, který se potom člověk musí jako starat, schodit se sekačkou a tak dále. To zní hrozně. A zároveň jako i to investování do akcí, pokud mám třeba nějaký investuji do třeba širokého indexu, tak mám jako relativně velkou jistotu, historie to minimálně říká, že neprodělám, pokud investuji jako na dlouhou dobu, třeba na těch 20 let, tak jako neprodělám. Respektive to nejhorší, co se mi mohlo stát za těch posledních, řekněme, 50 let, když jsem investoval do amerického indexu S&P 500, tak bylo, že mi to alespoň ochránilo proti inflaci. To bylo to nejhorší. A průměrný výnos ale 6%, jo? Takže vlastně ve finále to investování do akcí dokáže přinést větší radost, a zároveň jako velmi slušný zisk, protože jako není normální, aby ceny nemovitosti rostly tak rychle jako rostou u nás, jenom protože je všude jako evropská teď už to tolik neroste, ne? Ale no teď už to roste, dokonce dochází ke korekci, ale pořád dostupnost bydlení v České republice je nejhorší ze všech zemí Evropské unie. U nás, nebo respektive, já když si čtu Financial Times a sleduji situaci třeba ve Spojených státech, tak tam mladí se bouří proti tomu, že musí vytáhnout v uvozovka z peněženky celých 5 ročních platů na to, aby si koupili nějaké průměrnou nemovitost, průměrný byt nebo průměrný barák, ve kterém budou bydlet, a jejich rodiče pouze 2 roční platy. U nás je to 15, v Praze 19, jo. Oni si stěžují, když mají vytáhnout 5 ročních platů na to, aby si koupili průměrný barák, a u nás musí vytáhnout 15. Platu, jo, Praze 19. A to protože to tady skvělý moc, no. No, taky... protože ne, je to tak skvělý, přesně tak, ten hobití náš. Ale u nás se strašně málo staví. Máme jako jeden z jako nejnižších počtů bytů na obyvatele, jo, takže u nás jsou pořád... A proč se nestaví teda? No, protože to, jako postavit jako bytový dům jako v Praze je záležitost na 10 let, jako zhruba v průměru. Než se udělá územní rozhodnutí, stavební povolení, tady jedno patří jedno z nejdelších. Máme délku stavebního povolení na úrovni pobřeží Slonoviny. Jo. Proč? Že jo, jako, no protože takhle funguje jako ten náš český stát. Jako, je pomalý, není digitální. Jo. Obíhají lidé, neobíhají jakoby ty data, že, po tom státě. Mm-hmm. A potom ještě samozřejmě se musí udělat analýza dopadu na životní prostředí. Jo. Takže tohleto, když jako nějaký průměrný developer, který chce postavit bytové domy v Praze, ve městě, tak mu to trvá zhruba řekněme těch 10 let. Mm. Takže? Finální rozhodnutí? Já bych investoval do akcí. No, 30% s váma. Parádnický, to je myslím, že všechno. Ale pozor, jako, ta Česká republika je v tom jakoby unikátní. Protože že my se jako, říkáme si, jak ty lidi trošku lépe naučit, aby skutečně investovali, respektive aby ty peníze už jakoby si spoří a mají to úspory například na stáří, tak aby to nedrželi na běžáku nebo na spořáku, protože to jako nesmysl jako tam držet, protože ten výnos dlouhodobě bude velmi nízký a neochrání ani proti inflaci. Tak ty lidi jako naučit jako lépe investovat. Ale samozřejmě jeden z důvodů, proč ti Češi jako málo investují do těch finančních aktiv, jako jsou akcie, podílové fondy a tak dále, a více investují do nemovitostí, tak jednak je ten tlak z rodičů, že? Protože rodiče, moji rodiče byli třeba nervózní jako do 40, protože furt viděli, že já nebydlím ve svým, že jako bydlím někde v nájmu a tak dále, takže mi jako říkali, jestli bych si nechtěl najít trošku lepší práci, než být hlavní ekonom, že? V České spořitelně. Vy chudáku. A vlastně až ve 40 jako konečně jako spokojení, že už jako mám ten barák jako a si oddychli, že jo, a máme a to je hrozně, je to hrozně zvláštní a souhlasím s tím, že je to specifické. Vy jste to říkal už v nějakém podcastu, možná právě v tom Brocastu, teď si nejsem jistý. A tam padla vlastně řeč na tady tohleto téma, a že co vlastně způsobilo to, že máme jako všichni Češi tu vlastně jako nutnou ambici, která hlavně jako přechází z té generace třeba jako před náma, že to musíme jako vlastnit a že jinak je to špatně, že vlastně. Tak je to ten tlak jakoby těch rodičů, jakoby ty naše vzory, že jo. Jako, a odkud to mají oni?
No, hele, tak jako komunismus tady trval relativně dlouhou dobu a během komunismu jako lidi nechtěli jako mít moc peníze jako na účtu, protože měli strach z měnových reform, by mohli zase přijít o své úspory. A takže vlastně jediný způsob, jak mohli investovat, byl do těch jako baráků, že jo? Nebo do chat, že jo? Proto máme tak jakoby tolik chat jakoby v Česku, protože to je něco, kde jsme mohli ty peníze utratit vlastně nějak, že jo? A zároveň jsme si na tu chatu nebo to, na ten barák mohli jako trošku nakrást, že jo? V těch jako fabrikách vždycky tam nějak něco se tam dalo jako vzít jako a vlastně tím pomaličku stavět ten barák. Takže to bych řekl, že je jeden faktor. A potom navíc v 90. jako se navíc jako velmi rychle privatizovaly byty, obecní byty, že jo, to se prodalo. Takže my máme extrémně vysoké procento bytů a domů, které je v osobním vlastnictví. A je to vlastně vidět i na té střední a východní Evropě, že to naše číslo je extrémně vysoké ve srovnání třeba s Rakouskem nebo s Německem, jo? Kde to je výrazně obvyklejší bydlet v nějakém nájmu. Jo? Mm-hmm. Takže to bych řekl, že to s tím souvisí. A samozřejmě jedna z věcí, která u nás taky neproběhla, je, že řekněme nějaká větší financializace bydlení, to znamená, že by tady velké fondy skupovaly byty. Já jsem z Ostravska, takže tam máme samozřejmě OKD byty, kde to vlastně jako teďka vlastní jiná firma, ale není to u nás jako třeba v tom Německu, kde třeba ve městě vlastní desítky tisíc bytů nějaký jako velké, nějaké velké fondy, protože my to radši kupujeme do osobního vlastnictví. Nicméně, myslím si, že ten podíl nájemního bydlení by u nás jako mohl zrůst, že ačkoliv to jako spousta lidí chápe jako trošku jako sociální nehodu, než se dostanou konečně k tomu vlastnickému bydlení, že to, že bydlí v nájmu nebo pod nájmu. A to z toho důvodu, že to vlastně zvyšuje flexibilitu. Jo? To znamená, já když jako si koupím ten barák, a není ten trh jako úplně likvidní, když ho budu chtít prodat nebo ten byt, že jo. A tak vlastně, když najdu si práci někde jinde, tak jsem vlastně jako velmi jako přísně svázán jako s tím místem. Velmi obtížně se stěhuji. Ze Severu Moravy spousta jakoby mých spolužáků tam zůstala jenom proto, protože jako buď zdědili, nebo nějak si koupili, získali byt. No a jsou vlastně jako trošku nešťastní a protože tam jako ty výdělky jako nejsou úplně optimální, že jo. Možná by si chtěli přestěhovat někam jinam, ale už nemůžou. Takže to nájemní bydlení vlastně zvyšuje flexibilitu a možná by jako lépe alokovalo tu naši pracovní sílu jako do těch míst, kde je to zrovna nejvýnosnější, ale na to by musel by ty nájemní byty existovat a to neexistuje. Jo? Mm-hmm. Takže jako Spořka se snaží, má vlastně střínku, která se jmenuje Dostupné bydlení a teda se zavázala, že zvýší dostupnost bydlení v České republice tím, že bude poskytovat nájemní bydlení, respektive stavit nájemní byty, které vlastně poskytne těm místním úřadům, které můžou říct, jako budou tam být sestřičky, doktoři, hasiči, policajti a tak dále, a budou mít o 20% nižší nájem než je tržní nájem, ale samozřejmě jde to strašně pomalu díky těm problémům, které jsem zmiňoval. To znamená strašně dlouhé stavební řízení, povolování, změna územní rozhodnutí, takže jako je to bolest a řekl bych, že nebezpečná bolest, protože pro mladé lidi dostupnost bydlení, vlastnické bydlení, teda to je na ně tlak, aby bydleli ve vlastním, je extrémní, že jo. Tady zrovna píše Sony, že jo. Samozřejmě, má myšlenka je taková, že bych si rád postavil svůj dům, takže když vyjdu z vysoké, něco samozřejmě našetřené mít budu, jelikož u toho trochu pracuju, tak nemám šanci dostat hypotéku a když do toho budu platit za byt, tak nenašetřím. Takže v dnešní době tyhle sny jsou fakt jen sny. No. Je to tak, no, a můžeme si za to sami skutečně tím, že se prostě u nás zastaví, no. To je fakt jako extrémně jako špatný, no.